posloucháte studio Kalich Svobodného rádia, posloucháte pokračování pořadu Politický islám. Dnes je na pořadu druhá část, díl čtvrtý, právo šaria pro nemuslimy. V minulém třetím dílu jsme se dostali těsně před konec knihy Právo šaria pro nemuslimy. Dnes druhou část ukončíme čtvrtým dílem, ve kterém uvedeme přehled o šarii v Evropě. I nadále budeme čerpat z knihy doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archivu Svobodného rádia. A nyní již pojďme k poslední kapitole knihy Právo šaria pro nemuslimy. Šaria v Evropě přehled. Za prvé úvod. Tým Centra Studia politického islámu připravil následující přehled, který mapuje uplatňování práva šaria v dnešní sekulární Evropě. Text uvádí skutečné a zdokumentované případy doplněné o odkazy na původní zdroje. Jeho cílem je poskytnout evropskému čtenáři lepší povědomí o aktuálním stavu prosazování šaríje v různých evropských zemích. Jedná se však pouze o stručné zhrnutí, které nelze považovat za komplexní průzkum všech aspektů práva šaria v Evropě. Islámskému právu šaria podléhají všechny oblasti života, včetně trestního řádu, politiky, ekonomiky i osobních záležitostí, jako je manželství, sexuální chování a oblékání. Toto právo je interpretací Koránu a Suny, to jest dokonalých slov a činů Mohameda. Proto se právo šaría považuje za svaté, na rozdíl od právních systémů vytvořených lidmi. Při interpretaci textu se sice objevují menší odchylky, ale ve společnosti je prosazováno vždy velmi podobně. Muslimové se však nezhodují na tom, do jaké míry má být šaria ve společnosti uplatňována. Zde uvádíme několik příkladů toho, jak je šaria uplatňována v různých oblastech života a jak se pohled muslimů na šariu v různých dobách a různých místech liší. Ženská obřízka Ženskou obřízku v Egyptě podstoupilo 91% žen. Od roku 2008 tam však je ženská obřízka oficiálně zakázaná. V roce 2015 byl jeden egyptský lékař odsouzen za usmrcení 13-leté dívky, která zemřela po provedení ženské obřízky. Sebevražedné útoky Džihád jako svatá válka proti nemuslimům, kteří jsou v islámu označováni jako káfiři. Účelem Džihádu je rozšíření práva šaria. Pokud někdo zemře při Džihádu a jeho motivace je zasvěcená Aláhovi, zrodí se v ráji. Mezi muslimy v Libanonu poklesla podpora sebevražedných útoků ze 74 v roce 2002. Na 33 v roce 2013. Na druhou stranu, na okupovaných palestinských územích, to je západní břeh Jordánu a pásmo Gazy, sebevražedné útoky podporuje 67 muslimské populace. Otroctví. Ačkoliv otroctví v poslední době ve 20. století na Blízkém východě není příliš rozšířené, v současnosti se právo šaria, které otroctví zahrnuje, přísně dodržuje v ISIS. Je zjevné, že to, jak přísně se právo šaria uplatňuje, se mění s časem i místem. Každá část šaria může být dříve nebo později vynucena nebo naopak potlačena. V současnosti si asi 75 muslimské populace na Blízkém východě Severní Africe a Jižní a Jihovýchodní Asii přeje, aby se právo šaria stalo oficiálním právním systémem a asi 51% muslimů tvrdí, že by se šaria měla uplatňovat pouze u následovníků islámské víry. Podobný přístup k šarii sdílí i evropští muslimové. To se jasně ukazuje zejména v oblastech, ve kterých se muslimské komunity výrazně rozrůstají, nebo kde tvoří většinovou populaci. Přírůstek muslimské populace je znatelný i v Rakousku, kde se podíl muslimů mezi lety 2001 až 2012 zvýšil o 70% a v Německu, kde se v letech 2002 až 2009 zvýšil přibližně o 42%. V Anglii a Walesu se muslimská populace mezi lety 2001 a 11. téměř zdvojnásobila. I když se muslimské komunity v Evropě poměrně rychle rozrůstají, tvoří dnes muslimové jen 6 evropské populace. Přesto se zde právo šaria již hojně používá. Za druhé, demokracie versus právo šaria v Evropě. Hlavní problém s uplatňováním práva šaria v demokratických evropských zemích spočívá v tom, že pravidla práva šaria jsou s demokratickým režimem neslučitelná. Tohle není žádný islámofobní názor, ale výrok Evropského soudu pro lidská práva z roku 2003. Evropský soud pro lidská práva potvrdil rozhodnutí Tureckého ústavního soudu, který došel k závěru, že sekularismus je jednou z nezbytných podmínek demokracie. Princip sekularismu zabraňuje tomu, aby stát upřednostňoval jakákoliv náboženství nebo víru a představuje základ svobody myšlení a rovnosti občanů před zákonem. Případný státní zásah k zachování sekulární povahy politického režimu se v demokratické společnosti považuje za nutnost. Jelikož právo šarí a diskriminuje ženy, vydal Evropský soud rezoluci, která se vztahuje k ochraně jejich zákonných práv. Není přípustné, aby svoboda vyznání byla záminkou, která by ospravedlňovala porušování práv žen, ať už otevřeně nebo skrytě, legálně nebo nelegálně, s formálním souhlasem obětí žen nebo bez něj. Tyto výroky bychom si měli všichni uložit do paměti, protože jsou v silném rozporu s názorem mnoha muslimů. Bylo zjištěno, že téměř 60 muslimů si přeje návrat ke kořenům islámu, 75 si myslí, že je možná jen jedna interpretace Koránu, které by se měl držet každý muslim, a 65 prohlašuje, že náboženská pravidla jsou pro ně důležitější než zákony země, v nich žijí. 60 muslimů ve významných muslimských menšinách jižní a východní Evropy, v Rusku a na Balkáně, dává přednost uplatňování práva šaria pouze na muslimy. Když se však podíváme na jiný průzkum veřejného mínění, Vidíme, že právo šaria před zákony země upřednostňuje 32 britských muslimů ve věku 25 až 34 let a 37 britských muslimů ve věku 16 až 24 let. Za rozšíření práva šaria v evropských zemích bojují organizace jako Šaria 4 Belgium, Šaria 4 Holand, Islám 4 United Kingdom či skupina kolem webových stránek islamskávýzva.com dříve šaria 4 Tento proces je popsán na stránkách islamskávýzva.com. Má dvě fáze. Cílem první fáze je založit muslimské komunity, jež znají Mohamedův přístup a jsou schopni šířit islám. Tato fáze je podle stránek islámská výzva.com u konce. Druhá fáze spočívá ve zvyšování počtu vědomých muslimů. Ti by mohli být schopni založit společnost podobnou té, která existovala během zlatého věku, a uskutečnit islámskou utopii. V rámci tohoto procesu by šaria měla být platná také pro nemuslimy. Situaci v evropských zemích, Bychom tudíž mohli popsat jako souboj mezi demokracií a politickým islámem. V nedávné době se v Německu, Francii, Anglii, zemích Beneluxu, Dánsku, Švédsku a jiných zemích začalo právo šaria uplatňovat v řadě oblastí evropské společnosti. Bude proto užitečné si uplatňování práva šaria rozdělit do dvou kategorií. Právo šaria lze uplatňovat na muslimy a nemuslimy, káfiry. Za třetí, šaria uplatňovaná na muslimy. 3. 1. Šaria jako paralelní právní systém v Evropě. Rozpory mezi muslimy v muslimských komunitách velmi často řeší muslimské orgány podle práva šaria, Ať už oficiálně nebo neoficiálně. Vedle práva dané země uvnitř muslimských komunit existuje další, paralelní právní systém. Zaměřuje se často hlavně na rodinné právo. Ve srovnání s evropskými zákony jsou v systému šarí a práva žen značně omezena. Typickým příkladem tohoto jevu jsou muslimské soudy, zejména v Anglii. Muslimské soudy v Anglii. Neoficiální soudy operující podle práva šaria s muslimskými zmocněnci v Británii fungují již od 80. let. V době, kdy tento článek vznikal, tam existovalo 85 oficiálních soudů. Muslimských arbitrážních tribunálů, které tam jsou podle arbitrážního aktu provozovány od roku 1996. Muslimům, kteří si je dobrovolně zvolí, aby jim pomohli vyřešit jejich občanské a rodinné spory, rozvod, manželství, trestní právo, tyto instituce mohou dát doporučení. Rozhodnutí šaria soudu pak může být vymáháno soudy daného hrabství nebo britským vrchním soudem. Ve skutečnosti jsou však díky doložce onoho aktu z roku 1996 verdikty šaria soudů podle britského práva oficiálně závazné ve věcech rozvodu, finančních sporů a dokonce i domácího násilí. Co se v britských soudech operujících podle práva šaria skutečně děje, odhaluje dokument BBC, Nazvaný tajemství britských šaria soudů. Jsou to více než jen arbitrážní tribunály. Muslimské soudy v dalších evropských zemích. Obecně můžeme říct, že pokud šaria soudy vláda nepodporuje oficiálně, mohou být praktikovány v mešitách. V Německu například o existenci paralelního soudnictví informoval týdeník Spiegel či kniha Joachima Wagnera Soudci bez práva. Feministická spisovatelka Nahed Selim informovala o tom, že v Nizozemsku se v mešitách právo šaria uplatňuje mimo jiné v oblastech manželství, rozvodu, dědictví, péče o dítě a rodičovské autority. Imámové už vyřešili řadu sporů v gétu Volsmose v Dánsku. Řada médií informovala o tom, jak byly rozsudky imámů ve Volsmose ratifikovány radou starších, což je orgán, který tvoří skupina nejstarších a nejuznávanějších obyvatel. Náboženské a etnické zákonné systémy mimo právní jurisdikci existují také ve Švédsku. V roce 2011 založila radikální muslimská skupina nazývaná Sharia 4 Belgium. Sharia soud v Antwerpách, druhém největším městě v Belgii. Tento soud vystupuje jako prostředník ve sporech mezi muslimskými imigranty v Belgii v rodinných právních sporech. Se zvláštní situací se potýká Řecko. V oblasti řecké trákie už šaria soudy fungují téměř celé století. Muftýho jurisdikce se vztahuje na manželství, rozvody, alimenty, péči o dítě a opatrovnictví, emancipaci mladistvích, poslední vůle muslimů a spory o dědictví mezi řeckými muslimskými obyvateli, pokud se jejich vztahy řídí právem šaria. Tento zvláštní systém souběžného soudnictví, jak to formulovala EU, je předmětem kontroverze mezi řeckými právníky a lidskoprávními organizacemi. Právo šaria se používá i v evropských právních úkonech a tím pádem šaria soudy vytvářejí vedle právního systému daných zemí paralelní systém. 3. 2. Právo šaria v evropském právu Uplatňování práva šaria není totéž jako využívání šaria soudů. Při uplatňování práva šaria případy řeší v souladu s právem šaria nemuslimské orgány. Káfiři používají právo šaria při různých právních úkonech. Zmíníme zde příklady z Anglie, Španělska a Nizozemska. K neuvěřitelnému zásahu do sekularismu země došlo ve Velké Británii v roce 2014. Právo šaria bylo přijato do britského právního systému. Právní společnost The Law Society, to jest organizace reprezentující právní zástupce, poradce a advokáty u nižších soudů v Anglii a Walesu, vydala směrnice o tom, jak sestavovat dokumenty podle islámských pravidel, která vylučují nemuslimy a zasahují do práv žen. Právníci z High Street budou moci sepisovat islámské poslední vůle, s nimiž bude možné z dědictví úplně vyloučit nemuslimy a připravit ženy o jejich rovný podíl. Za povšimnutí také stojí, že se v Británii rozrůstá finanční systém podle práva šaria. V roce 2013 David Cameron prohlásil, chci, aby Londýn stál po boku Dubaje a Kuala Lumpuru jako jedno z hlavních měst islámského finančnictví na světě. Principy práva šaria používají i v Německu. Ačkoliv právo šaria v německých zákonech přímo zahrnuto není, soudy ho oficiálně používají při rozhodování o muslimských případech. Prvky práva šaria byly využity při souzení případů týkajících se rodinných a dědických sporů. V roce 2012 právo šaria podpořil minister vnitra spolkové země Políní Falc, a v dubnu 2013 soud v německém Hamu oznámil, že pokud o rozvod zažádají lidé, kteří měli svatbu v muslimské zemi podle práva šaria, bude i jejich rozvod v Německu probíhat podle práva šaria. Části práva šaria se oficiálně používají i ve Španělsku. Španělská vláda upravila španělské zákony týkající se mezinárodní adopce tak, že španělští rodiči musí dodržovat normy islámské formy opatrovnictví zvané kafala, dokud jejich děti nedosáhnou zletilosti. Marockým dětem adoptovaným španělskými občany se dostane muslimského vzdělání bez ohledu na to, jaké náboženství vyznávají jejich rodiče. Španělské soudy nyní obvykle uznávají islámský rozvod nebo zapuzení ženy, talak, a přisuzují mu platnost expresního rozvodu. Řada muslimů sekulární rozvod nepovažuje za dostatečný ke zrušení sňatku, a proto se španělské soudy snaží zapuzení uznávat jako právoplatné, pokud o něm rozhodl soud s dostatečnými zárukami a pokud mají i ženy možnost rozvodu, což se nazývá ghul. Za zmínku rovněž stojí skutečnost, že v Evropě je oficiálně možná i poligamie. Ačkoliv je poligamie v Nizozemsku technicky zakázaná, sňatky muslimů, kteří mají několik manželek, nizozemské orgány nyní oficiálně uznávají v Rotterdamu a Amsterdamu. Matejkáři uznávají poligamní sňatky imigrantů ze zemí, jako je Maroko, ve kterých je povoleno mít víc než jednu manželku. Výše jsme uvedli několik příkladů situací, kdy se právo šaria v Evropě uplatňuje na muslimskou populaci. Existují však také případy, kdy je právo šaria aplikováno na káfiry. Za čtvrté, šaria uplatňovaná na káfiry. V této části se zaměříme na omezování svobody projevu, vynucené dodržování práva šaria v tzv. no-go zónách, antisemitismu, vliv islámu na vzdělání a jiné. Uplatňování práva šaria má velký vliv na život káfirů. Níže popsané případy se soustředí právě na ně. 4.1. No zóny. Muslimové se v evropských městech a v zemích často soustředují do jedné oblasti nebo čtvrti. V těchto oblastech je pak znatelně vyšší podíl muslimské populace. Velkou část obyvatel tvoří imigranti. V evropských zemích je řada takových oblastí. Podíl muslimské populace na takových místech se rychle rozrůstá. Předpokládá se, že by v Oslu mohla převládnout nenorská většina během 20 nebo 30 let. V Birginghamu pakistánská většina v roce 2024 a v Německu by se v řadě velkých měst německá populace měla stát menšinou za necelých 40 let. Média nedávno informovala o uzavřených komunitách v těchto zemích, v nichž neoficiálně platí právo šaria. V těchto oblastech nazývaných nogo zóny, nebo také šaria zóny, a na dodržování práva šaria dohlížejí tzv. šaria hlídky, jako příklad nyní popíšeme situaci v Anglii, Francii a Nizozemsku. Anglie. Šaria hlídky, rovněž nazývané muslimské hlídky nebo hlídky skromnosti, složené z členů organizace, jež se nazývá projekt Šaria, střeží ulice východního Londýna minimálně od počátku roku 2013. Tři muslimští konvertité skončili v roce 2013 žaláři za to, že ohrožovali nemuslimy. Mužům bylo zakázáno šířit právo šaria v Británii. V některých londýnských čtvrtích se na šaria hlídkách podílejí britští džihadisté podporující ISIS. Při hlídkách potírají jednání, které považují za protiislámské. Tato zpráva se objevila na konci roku 2014 na americké stanici CBS. Francie V roce 2014 francouzský denník Le Figaro publikoval tajnou zprávu, která pronikla na veřejnost a která varuje před zavedením islámského práva šaria do francouzských škol v muslimských getech. To by mimo jiné zahrnovalo zahalování dívek na hřišti, halal stavu v jídelnách, chronické záškoláctví, dosahující téměř 90% v některých částech Nym a Toulouse během náboženských svátků a tajné modlitby v tělocvičnách a na chodbách. 120 stránková studie nazvaná Nogozóny ve francouzské republice mýtus nebo skutečnost doložila existenci desítek čtvrtí ve Francii, v nichž francouzští policisté a četníci nejsou schopni vynutit dodržování zákonů své země a kam nemohou ani stoupit, aniž by riskovali konfrontaci nebo přestřelky, někdy i s fatálními následky. Nizozemsko Na samém počátku roku 2015 došlo v Nizozemsku ke skandálu – Hákské policejní oddělení na Nový rok spolupracovalo s dobrovolníky ze Saláfíské mešity a Soenách, kteří hlídkovali v hákských čtvrtích Transval a Schieder a dohlíželi na to, aby mladí lidé nedělali potíže. Dobrovolníci z mešity byli odměněni turistickými poukazy. 4. 2. Autocenzura jako omezení svobody slova Jedním z nejčastěji porušovaných lidských práv je v právním systému šaria svoboda slova. Důvod je velmi jednoduchý. Kritizovat Mohameda, Aláha či doktrínu islámu se považuje za kacíství. Takové jednání by proto mělo být eliminováno. Dobrým nástrojem proti kritice je islámofobie. Dnes je možné každého, kdo islám kritizuje, označit za islámofoba, problémového, nedůvěryhodného člověka a extremistu. Odpůrci islámu jsou navíc bohužel v ohrožení života. Nizozemský filmový režisér Theo van Gogh byl zavražděn kvůli svému krátkému filmu Podrobení z roku 2004, v němž kritizuje způsob, jakým islám jedná se ženami. Jako reakce na zveřejnění karikatur Mohameda od dánského umělce Larse Wilkse se podpalovaly budovy a vraždili lidé. Lars Wilks dodnes přežívá jako živý téč. Naposledy mu o život usiloval v roce 2015 ozbrojený útočník v Kodani. Brutálním napadením svobody slova byl útok na pařížské kanceláře satiristického časopisu Charlie Hebdo v roce 2015. Během tří dnů zemřelo 17 lidí. Řada představitelů islámu to odsoudila jako hrozný čin. V různých částech světa, i v Evropě, vypukly násilné protesty. Každý však dnes ví o zabíjení odpůrců ISIS v řadách ISIS bojuje řada Evropanů, kteří se sem mohou vracet. Tohle je opravdová hrozba, protože dnes je každému jasné, že odpůrci islámu jsou vražděni. Je zajímavé, že po útoku na Charlie Hebdo se 42 Francouzů vyjádřilo, že by komiksy, které muslimy urážejí, neměly vycházet. V Nizozemsku měli reklamní společnosti strach vyvěsit plakáty z komiksy z Charlie Hebdo. Strach se v Evropě šíří a vede k autocenzuře. Hlavní periodika se často bojí zmiňovat islám a raději mluví o extremistech, imigrantech a osamělých vlcích a obecně si počínají velmi opatrnicky. 4. 3. Antisemitismus z historického hlediska patří Židé k nejpronásledovanějším káfirům. V současnosti k jejich pronásledování přispívá izraelsko-palestinský konflikt. K výraznému nárůstu antisemitismu dochází v evropských zemích se silnou muslimskou menšinou. Tento trend je zřetelný například ve Švédsku. Židovská komunita ve městě Malmé odhaduje, že se židovská populace každý rok sníží o 5%. Proto je synagoga na Fereningskatan, moderní švédské ulici, opatřena propracovaným zabezpečovacím systémem. Skleněné plochy jsou vyrobené ze skla, které by mělo odolat nárazu rakety. Židé tak reagují na obavy, jak vysvětlují jejich čelní představitelé. Stráže u vchodu kontrolují všechny cizí návštěvníky, kteří chtějí do synagogy vstoupit. Hodně křesťanů a židů je v muslimských zemích pronásledováno a situace se za posledních pár let citelně zhoršila. Řada muslimů v Evropě židy považuje za ďábelskou sílu, která ovládá západ. Téměř pětina muslimů v Británii vnímala židovské komunity jako legitimní cíl v probíhající bitvě za spravedlnost na Blízkém východě. V azylových centrech v Dánsku bývají křesťanští azylanti opakovaně vystavováni nepříjemnostem od obtěžování přes výhrušky až po fyzické násilí ze strany muslimských utečenců. Prostě proto, že opustili islám, a konvertovali ke křesťanství. V evropských muslimských komunitách je antisemitismus obecně rozšířený. 4. 4. Školství V některých evropských zemích je možné zakládat muslimské školy nebo zavádět islámské vzdělání na veřejných školách. Objevuje se však i snaha podřizovat islámu nemuslimské školy. Tento trend je dobře zřetelný v Anglii, kde existuje několik muslimských škol dotovaných státem i řada soukromých muslimských škol. Pohoršení zbudil případ trojského koně, který byl odhalen v Birminghamu v roce 2014. Trojský kůň je název čtyřstránkového dokumentu, v němž je popsána strategie, jak ze státních škol v muslimských čtvrtích vytlačit nemuslimské ředitele a další zaměstnance a nahradit je lidmi, kteří školy budou řídit v souladu s přísnými islámskými zásadami. Tento dokument se dodnes považuje za hoax. Přesto v reakci na něj ministerstvo školství nařídilo průzkum ve školách, který přinesl jasné důkazy o tom, že řadu vysokých pozic ovládají lidé, kteří jsou navzájem propojení a obhajují nebo podporují extremistické názory, nebo se proti nimi nijak nestaví. Inspekci kontrolní orgán vykonal ve 21 školách ve městě. V důsledku inspekcí bylo za nestandardní označeno pět birminghenských škol. Za páté. Zhrnutí. V tomto článku jsme se zabývali rozšiřováním práva šaria v Evropě. Dokud je muslimská komunita malá a nemá žádnou reálnou moc, je právo šaria skryté. Po většinou se striktně uplatňuje jen v mešitách a na podobných místech. S růstem muslimské komunity a její moci však může vzniknout paralelní právní či společenský systém založený na pravidlech islámu. Později může právo šaria získat oficiální postavení. Muslimové ho často využívají při řešení rodinných sporů. V muslimských oblastech a čtvrtích může být neoficiálně vynucováno i u káfirů. Prosazování práva šaria je pomalý proces, který můžeme popsat následovně. Šíření strachu vede k autocenzuře. Lidé se střeží jakékoliv kritiky islámu. Muslimové a jejich přesvědčení mohou ovlivňovat politická rozhodnutí. Narůstá jejich schopnost působit na řadu institucí, jako jsou soudy, školy a tak podobně. A právo šaria a muslimský radikalismus postupně omezují právní systém káfirů. Jelikož jsou pravidla práva šaria s demokratickým režimem neslučitelná, představuje tento proces hrozbu pro základní demokratické principy. To pochopitelně vede k odporu vůči islámu ze strany káfirů. Všichni Evropané by měli vědět, že rozšiřování práva šaria v Evropě odráží Mohamedův život. Ten měl dvě fáze. Nejdřív byl Mohamed kazatelem a islám byl spíš náboženstvím. Pro islám se mu podařilo získat 150 následovníků. Později se Mohamed stal politikem a válečníkem. Islám tudíž začal být více politický. Arabský svět to úplně proměnil. Po Mohamedově smrti se většina Arabů islámu podrobila. Z výše uvedených důvodů by základy práva šaria a islámu měly znát i nemuslimové. Bezprostředně se jich to týká. Přehledem o šarii v Evropě jsme uzavřeli čtení z knihy Právo šaria pro nemuslimy. Tím také skončila druhá část politického islámu Studia Kalich svobodného rádia. V další, třetí části se budeme věnovat životu Mohameda. Pokud chceme pochopit islám, musíme znát život Mohameda protože touhou každého muslima je býti jako on. Mohamedův život je totiž impozantní příběh sirotka, který vyrostl v chudobě, aby se nakonec stal vládcem celé Arábie. Vytvořil nové náboženství, přišel s novým způsobem vedení války a ustavil nový politický systém, včetně jeho zákonů šarie. V dnešní době nikdo nevede válku ve jménu Cezara, Alexandra Velikého, Napoleona ani jiného vojevůdce. Každý rok však zemře mnoho lidí právě kvůli Mohamedovi. Islám je po 14 letech své existence silnější, než kdy byl předtím. Sám Mohamed tvrdil, že jednoho dne se bude jeho zákony řídit celý svět. O povaze islámu svědčí i to, že v dnešní době, kdy je ohrožován celý svět novým značně nebezpečným virem, vyznavači islámu vyzývají k obnovení útoku proti nemuslimům s dodatkem, že bezpečnost jednotlivých států je díky epidemii oslabena a navíc, že alách islámisty před koronavirem ochrání. Za týden tedy budeme pokračovat třetí částí politického islámu. Prvním dílem čtení ze Sýry s podtitulem Život Mohameda. Pro dnešek se s vámi loučí Ivan Votava.